Dobrodošli. Utajovaná základna zajišťuje galaktický mír. Naskytla se příležitost použít proti Patizonům novou zbraň, řízenou počítačem FK1. Ten je ale potřeba nejdřív otestovat. Jak jinak, než pomocí testovací EPROM s naprogramovaným testovacím programem. Tu je ovšem potřeba nejdřív naprogramovat. A jak jinak ji naprogramovat, než zařízením zvaným QWEP-3, což je, jak podle názvu každý snadno pozná, programátor EPROM pro počítač Sinclair QL. Máme připravenou EPROM k naprogramování. Nejdříve je ale potřeba ji smazat. K tomu využijeme příslušenství počítače Cambridge Z88, což je jeden ze Sinclairových počítačů. Shodou okolností, používající jakési paměťové kartridže, které nahrazovaly tehdy ještě neexistující CF karty, které obsahovaly buď RAM, anebo pro trvalou úschovu dat EPROM. Kartridže s EPROM vypadaly podobně jako tahle RAMková, akorát měly ještě mazací okénko. Pro mazání EPROMek se k Z88 dodávala takováhle mazačka. Má slot pro vložení EPROMkových kartridží. Vložím tam na ukázku tu RAMkovou. Po jejím vložení se aktivuje mazací cyklus. Mazačka je vybavená časovačem. Po určité době se mazání zase vypne. Trikem mazačku donutíme, aby posvítila i naši testovací EPROMku. Nyní nechť Sinclair QL předvede, co umí. Vložíme QWEP. Je to delikátní operace, ale vidíte, že zdárně zakončená. QWEP se nám ohlásil. A do ovládacího programu vstoupíme příkazem EPROM. Musíme nastavit správný typ EPROM. 2716, to je ono. A způsobem naznačeným v programu EPROM vložíme. Funkcí check zkontrolujeme, zda je opravdu smazána. Ve výpisu paměti ověřujeme, že opravdu obsahuje samé 255, samá FF. Vydám proto ROM k naprogramování a vložím ROM, kterou budeme kopírovat. ROM tedy přečteme. Zkusíme přečíst obsah. A s počítačem nám nechce komunikovat. Je ruská, menší než 2 kila, ale QWEP-3 nepřečte. Takže světový mír opět nebude. QWEP umí i testovat stavy jednotlivých pinů. Třeba z toho půjde něco vyčíst. Jednoduchý test ovšem prokáže, že EPROMka je funkční a má správný obsah. Takhle vypadají testy po zapnutí. Grafika. Testy paměti.
test hardwareového scrollování. Neporozumění je tedy čistě mezi imperialistickým programátorem a tím správně socialistickou EEPROMkou. Co pak v tom Sajuzu neuměli udělat kompatibilní 2-kilovou EEPROMku?